Tribuny v hale Rondo sledovaly v první třetině hru kouskovanou častým vylučováním. Čtyři přesilovky ale Kometa využít nedokázala. Naopak západu Čechům ke vstřelení gólu stačily pouze dvě početní výhody. V 16. minutě tak otevírá karlovarský Jaroslav Kristek gólový účet večera. Po změně stran ale nepadl ani jeden gól. Většinu šancí hostů dokázal bravurně uhasit finský brankář Sasuhovi. V poslední pasáži se přeci jen domácím podařilo s Karlovými Vary srovnat krok. Erat v brankovišti propasíroval kotouč za Mensaterova záda. Modrobílé šály ale vzduchem dlouho nelétaly. Po 32 vteřinách zvyšuje Václav Pletka už na 2-1 pro energii. Tohle se nám nesmí stávat. My se celý zápas snažíme srovnat a když se nám to povede, tak hned dostaneme gól. Samozřejmě to je obrovská chyba. Rozladěné publikum už se pomalu zvedalo ze svých sedaček. Když 20 sekund před koncem základní hrací doby při hře bez golmana, Varaďa tečovanou střelou překonal hostujícího brankáře 2-2. Po bezbrankovém prodloužení přišly na řadu nájezdy, Hovy byl nepřekonatelný a nakonec Kamil Brabenec šikovným blafákem obešel Mensatora a zajistil Kometě vítězství a 2 body. Jako můj štýl byl dobré tam, jako nebyl tam veľa města dávat góly. A je škoda, prostě nás to mrzí, protože vlastně ještě 20 vteřin před koncem jsme vedli. Samozřejmě pro nás jeden bod je zklamáním, protože si myslím, že jsme si zasloužili 3. Modrobílí pomalu šplhají v tabulce vzhůru. V polovině soutěže mají 18 bodů a na předposlední Kladno jich ztrácí 9.